Ahoj lidi, tady je Cindy Katerama. Já se omlouvám, že jsem tak strašně dlouho nic nenatočila, ale vy všichni víte, že jsem se stěhovala do chaloupky a že se tady bouralo a vrtalo a nevím, co dělalo, takže se ještě jednou omlouvám. A říkala jsem si, že je před Vánocema a od nového roku určitě pár z nás bude hubnout nebo někdo bude hubnout, tak jsem si říkala, že udělám pár videí o hubnutí, protože to je téma, který je pořád aktuální a protože ve světě je spousta novinek, které než se sem dostanou, tak budou zase dlouho trvat, protože já se jako samozřejmě každý den několik hodin denně vzdělávám v těch světových novinkách, tak jsem si říkala, že se s váma podělím o pár tipů na hubnutí. A dneska to budou čtyři mýty o hubnutí, které se zbořily a které už neexistujou, ale tady pravděpodobně budete ještě několik let poslouchat, že to tak je a že to tak musíte dělat a že to tak je správně. A že to dělat nebudete, tak pravděpodobně nevím, co se vám stane. Na ně to nechci domýšlet, co strašného se vám stane. Takže pojďme se podívat na čtyři mýty o hubnutí, které jsou tímto pádem zbořený a přední světoví odborníci konečně přiznávají, že to, co celou dobu tvrdili, není pravda. Mýtus číslo 1. Musíte snídat. Oh my god. Kolik lidí na mém kurzu říká, no já bych vůbec nesnídala, kdybych nemusela, ale protože všude říká, že se musí snídat, no tak teda snídám, je to hrozný. Můj manžel ten nesnídá nikdy, ten prostě odchází, je pořád štíhlej. Ano, přátelé, nemusíte snídat, váš metabolismus se nastartuje i bez toho. Úplně v klidu budete bez snídaně. Naopak, čím díl začnete jíst, tím to pro vás bude lepší. Takže mýtus číslo 1, že musíte snídat, jinak se nenastartuje váš metabolismus, je nesmysl. Už to všichni ty odborníci jako přiznávají, že ano, nemusí se snídat. A dokonce čím déle se začne jíst, tím je to pro tělo lepší a zdravější. Jestli vás bude zajímat jako dohloubky víc tohle téma, tak já jsem pro vás připravila jakoby sérii videí, které teď budu postupně natáčet na tohle téma a dostanete je do e-maily. Nebudou úplně všechny veřejný. Některý jo, ale některý nebudou veřejný. Takže pokud chcete, pod tímhle videem bude odkaz, kam můžete kliknout, přihlásit se k odběru a získat tyhle ty videa, pokud vás to téma zajímá, pokud chcete vědět to, co je nový a to, co říkám tady, asi ještě dlouho se úplně jako veřejně nebude vědět, tak se s váma ráda o tom podělím. Jak říkám, pod videem v popisu videa najdete odkaz na moji stránku. Je to v podstatě u mého kurzu Příjemné hubnutí, který pořádám pravidelně v lednu a v dubnu. A vlastně tam se můžete přihlásit a dostat všechny ty videa. Ale dobrý, jdeme k mýtu číslo 2. Musíte jíst hodněkrát denně malé porce. No, tak abych řekla pravdu, tak v Japonsku už před mnoha lety, já už to tady říkám, já nevím, jestli 7 let nebo kolik, přišly věci na to, že tahle hláška platí pro velmi malý procento lidí, jo? Že jako opravdu velmi malý procento lidí je v pohodě, když jí 5x, 6x denně malý porce. Já třeba jsem to zkusila a to vám teda řeknu, hrůza. Jestli víte, co je hypoglykemie, to je takový ten strašlej vlčí hlad, který vznikne, když vám úplně rychle klesne cukr v krvi. Tak při hodně často malých porcích jídla bych se asi umlátila neustále jako hladem, protože šílený. Prostě moje tělo něco sní a hned, jako když toho je takhle málo, tak za hodinu prostě stačí, že vyjdu schody a už jsem měla, já už se takhle klepu a už bych sežrala celou ledničku. Takže malý porce, 5x denně, už taky přiznávají, že to není samozřejmě ideální úplně pro každýho. Víceméně to není vůbec pro nikoho ideální, protože když se přihlásíte k odběru těch dalších videí, tak v nich vám vysvětlím i proč. Je to jednoduše proto, že kdykoliv jíte, tak se vyplavuje inzulín. A inzulín je hormon, který vlastně ukládá. To je prostě tloustnoucí hormon. Takže jednoduše, 5x denně malý porce znamená 5x denně málo tloustnout. A v tom mém programu a v mém kurzu vám vysvětlím, proč tloustnete a co můžete udělat pro to, aby to tak nebylo a abyste nemuseli prostě 5x denně malý porce. To je taky, to je prostě, jak když to je blázinec. Na kurzu mi paní říkala, no oni mi říkali 5x denně malý porce, to je strašný. Tak já se nasnídám,
teď už přemýšlím, že za 2 hodiny už musím zase jíst, teď co musím jíst, musím si to připravit, musím si něco dělat, šílený. Takže to je mýtus číslo 2, 5x denně malý porce, úplně ne. Pokud vám to funguje, paráda, ale pokud vám to nefunguje, tak asi se brzo dovíte důvod proč. Mýtus číslo 3 je, jako nemůžete nejíst, to je špatně, musíte jíst. Už se shodují i na tom, že samozřejmě nejíst nebo držet půst je jedna z nejlepších léčebných metod. A proč by pro boha neměla fungovat na hubnutí, když celý hubnutí je o tom, že jíme moc. Takže půst je nejjednodušší a nejrychlejší cesta samozřejmě jak zhubnout, ale zase půst, jo, když si představíme půst, a když by mi před půl rokem někdo řekl, budeš držet půst, no to jako v žádném případě, to je nějaká ezoterická zase jako záležitost, nebo prostě to vydrží jenom já nevím jaký guru. Tak to není, není to úplně o tom, že se musíte postit. Je to prostě o tom, že samozřejmě čím míň jíte, tak tím míň nejenom kalorií a inzulín a všechny tyhle věci. Říkám, těch videí bude hodně, protože to je na dlouhý povídání a je tam těch jako bodů hodně. Tak čím víc jíte, tak samozřejmě tím víc tloustnete, to je samozřejmě. Čím míň jíte, tím víc, paradoxně, že čím míň jíte, tím víc máte energie, tím víc si začnete jako cítit dobře, ale neříkám, abyste nejedli vůbec. Zase jsou na to různý vychytávky, všechny vám je povím v tom videu a na mém kurzu, ale je to daleko nejjednodušší záležitost. Představte si 5x denně malý porce, to znamená, furt musíte přemýšlet, co budete jíst, kde to budete jíst, jak to budete jíst, připravovat si to, co když pojedu na dovolenou, co tam budu dělat, blablabla. Je to náročný. Ale když najednou nemusíte jíst, nebudete jíst, nebudete chtít jíst, protože vaše tělo to třeba nebude úplně potřebovat, tak to je úplně jako nenáročný. Nemusíte nic kupovat, nic to nestojí, můžete to dělat kdekoliv, můžete s tím cestovat. No ale je jasný, že když půjdete někam k výživovému poradci nebo do nějaký poradny a řeknete a tam vám řeknou, tak chcete zhubnout, v pořádku, nežerte, dejte nám 10 tisíc a za 3 měsíce přijďte na kontrolu, tak to asi úplně nebude moc fungovat. Ale samozřejmě, jak říkám, je to hlubší téma a nemůžu ho narvat všechno do jednoho videa, tohle je jenom takový jako na začátek a dole pod videem a dole pod videem, najdete odkaz na to, kde se můžete zaregistrovat a já postupně budu natáčet další videa a ty vám budou chodit do mailu. No a mýtus číslo 4, se mi tady jako vypařil, tak který to byl? Jo, už vím, no, ježišmarja, že všechno tučný je špatně. Mýtus číslo 4 je, že vlastně nám pořád tvrdili, že nesmíme jít z tuky, nesmíme jíst žádný nic tučného, vyvarovat se hlavně všechno nízkotučný a tak dál. Teď naopak přišli na to, že nejzdravější a jediná nejlepší potravina pro tělo je tuk. Zase se neděste, vysvětlím vám to ve ostatních videích, taky mě to vyděsilo, ale prostě je to pravda a funguje to. A jedno, jestli jste vegan, vegetarián, masožravec, přežravec, nevím, co je, jaký žravec, čeho, jak se stravujete, jak jíte. Tak pravda je taková, že jakmile přestanete jíst, jakmile by vaše tělo nemělo přísun běžné potravy, tak z čeho myslíte, že se začne živit? A jak dlouho si myslíte, že vydrží z toho? Hodně dlouho a samozřejmě bude to váš tuk. Bude to to, co máte pod kůží, čeho se chcete zbavit. Takže je jasný, že abyste to z toho těla dostali, tak budete muset udělat určitý věci. Zase naučím vás je v dalších videích a na svém kurzu příjemného hubnutí. A ty věci jsou velmi jednoduchý. Nejenom, že vaše tělo začne hubnout, ono se začne cítit i báječně. Já vám v dalším videu vlastně zase řeknu třeba, jak jsem to vyzkoušela na sobě. Možná jste si všimli, že jsem v nějakém období dost jako přibrala, měla jsem strašně práce, měla jsem strašně stresu. Paradoxně jsem samozřejmě všechny okolo hubla, na kurzu všichni spokojení hubli, klienti a já prostě jak šílená mlátila hlavou do zdi, odťukala jsem si úplně všechno, odťukali mě všichni úplně všechno a pořád to nějak jako nešlo. A to už i můj manžel říkal, to není možný, ty prostě, i kdyby si 3 dny nejedla, tak prostě nic se neděje, to už je nějaký divný, to musí být někde jinde. A měl pravdu, bylo to někde jinde, bylo to v hormonech, to je další téma na další video, kterému se samozřejmě budu věnovat. Takže myslím, že tyhle 4 mýty jsem
prozradila. Předpokládám, že na tohle reakce nějaká bude na tohle video, protože nevím už, co by vás vyburcovalo, než to, že když vám řeknu, jako, že tohle nefunguje a nemusíte snídat a tohle, tak aspoň negativní reakce se doufám objeví. Každopádně, fakt pokud chcete další videa, které teď hned budou pokračovat v nich, protože jak jsem rozjetá, tak všechny ty témata, co jsem nakousla, tak bych je chtěla jako dokousat. Tohle je potrava, kterou jí smůžu. A zatím se mějte, pokud vás to zajímá, přihlašte se k odběru dalších videí. A některý budou veřejný, některý ne, některý budou prostě jenom pro lidi, kteří to zajímá, ať nezaplavuju prostě svůj YouTubeový kanál věcma o hubnutí. A hlavně ať nepobuřuju moc veřejnost. Takže pro teď je to všechno, zatím se mějte a já jdu natáčet další video.